co? No, dej takhle ruku No. a otoču tak, ale aniž bys pohl zápěstím. A jak to otočíme? Tu ruku. No nevím, nějak to zkus. Jako celou ruku, jo? Jak to mám udělat? No, ale takhle ju přetoč, ale Vidíš, ne? no, ale aniž bys pohl zápěstím. Že nehybu. Hybu celou No rukou. hýbeš. Si já to vzala. Já držím takhle zápěstí. A takhle Ne, to hybu. takhle nemůžeš. A jak to děláš, jako? A jak jsi to otočila, že to? Já to umím, a chceš vědět jak? Neotočila jsi nic, prosím tě. Takhle ne, takhle ne. No a jak jako to Jinak mám to otočit? musíš udělat, otočit tu ruku, aniž bys takhle pohl tím zápěstím. Tak přemýšlej. Dobrý, ne? A je to otočení. Jak jsi to udělal? Ukaž to znova. Ukaž to znova. Otoč, dej to takhle, ukaž znova, jak jsi to udělal. Ne, takhle. No a jak jako? Víš jak? Chceš to Ne. je? Dej to tak. Tak, Já nevím. tak, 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 tak. Šimaja, tak co je jako? No, tak to je fakt super, tak já jsem udělal stejně Ale líp. ty jsi to udělal jak? No počkej, ale... Neotáčím zápěstí, No ne. fakt. Prostě mašina borec. Překonal jsem celý TikTok, prostě frajer. To je pravda.